Krásný dobrý den, přátelé vinilu. Máme tu pro vás další video z dílny Gramostore.cz, na kterém jsme připravili dvě opravdu skvělé a zajímavé desky. Myslím si, že velký bomby 90. let, za mě osobně jedny z nejlepších, mých nejoblíbenějších desek. Máme je v osobním archivu, máme i v nabídce našeho e-shopu, takže pokud až dokoukáte tohle video, vás to zaujme, budete si je chtít objednat, tak můžete, na našem e-shopu je momentálně máme, samozřejmě každou jednou. A jsou to obě dvě desky od jedné skupiny, která stála v popředí na konci 80. a začátku 90. let takzvaného grungeového hnutí ze Seattlu, který v podstatě změnilo směřování rockové hudby. A pojďme si to rovnou ukázat. Za všechno může tato deska, která vlastně 21.8.1990, kdy vyšla, tak spustila obrovskou lavinu. Jo, často si lidi myslejí, že tou průlomovou grungeovou deskou je Nevermind od Nirvány, ale není tomu tak. Tou průlomovou deskou by se dalo považovat tato prvotina od Alice in Chains Facelift, která vlastně je první grungeovou deskou, která získala platinovou desku. Je tam hit Man in the Box, který vyšel jako single a ke kterým byl natočen velice úspěšný videoklip, který dávali na MTV v podstatě neustále tenkrát v 90. roce. A lidi si to tak moc oblíbili, že veškerá pozornost rockových fanoušků přešla z takového toho heavy metalu na grungeovou vlnu. Takže tato deska to všechno spustila, dá se říct. Jerry Cantrell na kytaru, perfektní riffy, i přesto, že ta deska se označuje jako grungeová, tak má tam spoustu metalových prvků. V podstatě Jerry Cantrell hodně pěl na takovým tvrdým metalovým zvuku a skvěle k tomu ladí hlas Layna Staleyho, který opravdu má neuvěřitelně dobrý hlas a perfektní procítění a všechno na té desce skvěle zapadá. Je to opravdu výborně poskládaná deska a jako prvotina je to neuvěřitelná bomba. Jo, takže ta je opravdu vyšvihla vysoko tuhle skupinu Alice in Chains. Díky této desce se staly světoznámou kapelou. Takže to je Alice in Chains Facelift. Je to první evropský vydání. Tato deska v podstatě na vinilu vyšla jenom v Evropě, což je tohle vydání, holandský press, a ve Velké Británii. Nikde jinde v roce 1990 na vinilu tato deska nevyšla, ani v Americe. Tenkrát vlastně vydavatelství tlačili hodně CDčka, takže všechno dávali na CDčka. Bylo to pro ně levnější, CDčka byly obrovský boom, všechno přicházelo na CDčka, protože byly menší. Lidi si mysleli, že CDčka jsou budoucnost. No. Dneska se tomu můžeme zasmát, když vidíme, jak se vinily samozřejmě vrátily, ale díky tomu je ta deska tak vzácná samozřejmě. Tohleto vydání má obrovskou hodnotu, jsou to sběratelsky velice ceněný kousky, ať už to anglický nebo to holandský, a těžko se schání, obzvlášť v dobrém stavu, takže je to jedna z velkých rarit našeho e-shopu. Jo, samozřejmě potom dál vycházely různé reedice. Od roku 1992, když viděli, že je to úspěšný ta deska, tak vycházely ty reedice po celém světě a vlastně vychází každý rok nějaká reedice této desky neustále, protože je to velice oblíbená deska. A nespočet pirátských neoficiálních vydání, to nemá ani cenu popisovat, to je prostě neuvěřitelné množství těch falzifikátů. A pojďme na druhou desku, kterou tu mám. To je samozřejmě taky Alice in Chains, aby to tematicky hezky sedělo. Je to jejich, dá se říct, bezejmenné album, nebo Alice in Chains. Mnozí mu taky říkají Třínohý pes. Tohleto album vyšlo 7. listopadu 1995. Je to poslední album, na kterém zpívá Layne Staley. Bohužel díky své heroinové závislosti potom kapelu opustil a je to v podstatě album, který možná neměl ani vyjít, jako bavili se o tom novináři všichni tenkrát, že ta deska vlastně nevyjde kvůli heroinové závislosti Layna Staleyho, si mysleli, že nebudou schopní tu desku natočit. No nakonec ji natočili a nejenom, že ji natočili, ale v podstatě je mnohými kritiky označovaná za jejich nejlepší desku, kterou kdy vydali.
Je to deska, ve který už mají mnohem vyzrálejší zvuk, jdou od těch tvrdých metalových riffů spíš takovým melodickým, místama hodně i akustickým kytarám. A je to takový, trošku už to směřování předtím ukázalo EP Jar of Flies, kde taky už měli takovýhle skladby, takový měkčího rázu, ale tato deska je, dá se říct, jako vrcholem jejich tvorby, což je obrovská škoda, že je poslední, že na to nenavázali na takovouhle skvělou vlnu, kterou na této desce nasadili, protože písničky jako Heaven Besides You jsou podle mě úplně nejlepší písničky, které Alice in Chains vydali. Takže to je Alice in Chains. Je to deska, která vyšla v roce 1995 na vinilu a pak už nikdy oficiálně na vinilu nevyšla. Vyšla v Evropě, holandský press opět, což je tady ten, a vyšla v Americe. Tentokrát vyšla na 2 deskách, je to 2 LP s rozevíracím obalem a krásnými tištěnými vnitřními obaly, nádherný kresby, perfektní obrázky tam jsou. Tematicky je to celý velice umělecky pojatý a moc hezky provedený. A samozřejmě stejně jako u té jedničky, u faceliftu, vycházelo hned od začátku nespočetné množství falzifikátů a unofficial releaseů, ale originál je originál. A tenhle ten originál je extrémně vzácný a cenný. Jejich hodnota se pohybuje opravdu vysoko a je cennější ještě než ta jednička facelift. A opravdu tohle to jsou kousky, které jsou takový svatý grály každý rokový sbírky, troufám si říct. Takže to jsou dnešní desky, které jsme vybrali, aby jsme vám je ukázali. Doufám, že se vám líbily. Můžete nám napsat váš názor, co si o těchto deskách myslíte, jestli patří mezi vaše oblíbený, nebo jestli je nemáte rádi. Alice in Chains je kapela samozřejmě, která je plná určitých rozporů, i vzhledem k tomu, že její hudba na někoho může působit lehce depresivně, tím, jak se zpovídají ze svojí závislosti na heroinu a podobně. Jerry Cantrell, ten se z toho dostal, Lane Staley bohužel nakonec na heroin zemřel, ten podlehl. Ale myslím si, že ta hudba je geniální a že rozhodně stojí za poslech a aby si ji člověk trošku navnímal. Takže tolik k dnešku. Budeme rádi, když dáte like, když budete odebírat, když budete komentovat, sdílet naše videa a pokud se vám některá z těchto desek líbí a uvažujete o její koupi, tak budeme rádi, když navštívíte náš e-shop, kde si můžete objednat. Máme je tam v nabídce aktuálně, takže neváhejte, každá z nich je tam jenom jednou. Tak se mějte krásně, děkuji za pozornost a do příště, dovidění, naschle.